Dobrý večer, vítáme vás v Šardicích na Krojovém plese a zveme vás v tanci. Tradiční krojový ples zahájila paní starostka pozvánkou k tanci a parket se okamžitě zaplnil tanečníky, tanečnicemi a jejich nádhernými kostýmy. Ples se stal krásnou přehlídkou krojů. Tanci hrála dechová hudba Ištvánci a cymbálová muzika Denica. Ples byl zahájen již tradiční besedou. Paní starostky jsme se zeptali, jak obec podporuje krojované. Obec se snaží podporovat všeobecně folklor. Podporujeme činnost naší mládežnické dechové hudby, mladé muziky. Podporujeme činnost tady tohoto folklorního sdružení Šardičan tím, že jim každoročně dáváme příspěvky na činnost. A podporujeme místní cymbálové muziky a celkově činnost folklorní v Šardici. Šardický parádní kroj je opravdu nádherný. Každý kroj je velmi náročný nejen na šití a vyšívání, ale také na oblékání a nošení. Dozvěděli jsme se, že kroj váží okolo 6 kg. Zeptali jsme se i na další detaily. Jak se vyvíjel šardický kroj? Takže Šardice leží na rozhraní Kyjovského Slovácka podluží, takže podle toho se vyvíje i ten náš kroj. Naši předkové si vzali vlastně z těchto dvou oblastí to nejkrásnější, co se jim nejvíc líbilo. Z čeho se kroj skládá? Takže šardický kroj se skládá z 5 spodních sukní, neboli pěrtochů, které jsou úplně jako natvrdo naškrobené, vlastně nedá se v těm ani sednout. Horní sukně, neboli pávka šardický. Zás teda se říká pěrtůšek, pod rukávcama vlastně je košila a pak jsou tady ty rukávce škrobené, pak takové ty okrasné vyšívané, kordulka, obojek a jak tomu říká, a mašla. A jinak vlastně původně se nosila na hlavě čepec a šátek, jo. Šardickému kroji vlastně patří čepec a šátek. Toto je taková jakoby náhražka, původně se v tom chodilo jako na svatby, ve věnečku. Můžete popsat pánský kroj? Takže pánský kroj, to je vlastně kroj, který nosí svobodný mládenec. Skládá se hlavně teda červenice, svobodný nosí kapesníček, dvoje rukávy, kordulka, pantla, a mašla pod krkem vlastně. A součást kroje je klobouček. Svobodný ho má s kosárkama, s voničkou, ženatý jenom klobouček, jenom s malou voničkou. Seznámili jsme se s paní Profotovou, která je již v důchodu, šije a vyšívá kroje ve svém volném čase, jen tak pro radost. Rada bych se vás zeptala, jak dlouho se šije takový kroj? No tak šardický kroj, nebo tady kroje z okolí, já myslím, že ze 2, ze 3 zimy. Poctivej práce. A ještě bych se zeptala, na kolik potom celý kroj vyjde? No a když se to tak veme a všecko se dělá ručně a poctivě a jsou nový boty a všecko nový, tak 30 tisíc. Na každém krojovém plese jsou zvoleni noví stárci a stárky. Vyspovídali jsme je, zdali jsou si vědomi svých nových povinností. Vítáme nové stárky a stárky, můžete se nám představit? Já jsem Jana Zajícová. Dobrý den, Jakub Balda. Já se jmenuji Anna Cápková. A Tomáš Blažek. Víte, co obnáší takové stárkování? Můžete nám to popsat? Tak určitě obnáší to starání se vlastně o tu chasu, aby celý hody probíhaly v pořádku, jak mají být, a zajištění muzikantů a celkově zajištění dobré nálady pro celou obec. Co to obnáší, jakože kolem domu udělat pořádek, aby vlastně vás nepomluvili
obnáší to vlastně zajistit pití pro tu chasu, stolí, obejít okolní chasy, pozvat je na hody, aby věděli, že tady máme hody, zajistit muzikanty. Tak určitě to domluvení muzik, pak aby se chasa měla jako měla co pít. Pro Maju se jezdí 14 dní dopředu, jezdíme všichni, aby se stihla oškrábat a připravit nastavení. Tak je to starost nejen pro nás, ale i taky pro naše rodiny, protože rodiče musí všechno vyřizovat, co se týká jídla, občerstvení a taky se na tom podílí. Tradice je to, co tu bylo, je a bude. Je jen na nás, jaké poselství zanecháme budoucím generacím. Myslím však, že jsme na správné cestě. Vracíme se k zdravému životnímu stylu, k domácí výrobě, zavařování. Také lidové kroje jsou mezi mládeží čím dál populárnější. A tak všem krojovaným přejeme hodně nadšených nástupců, ale také děkujeme všem těm, kteří se dlouhá léta o tradici krojů starali, aby ji mohli předat svým vnukům a vnučkám.